Ahoj, jsem Falko. Jak vidíte, ještě štěňátko a budu vám vyprávět příběh můj a Míši. Narodil jsem se 5.6.1998 v malém bytě na Jižní Moravě mé mamince americké kokřici a taťkovi, který byl mnohem, ale mnohem větší než maminka, ale také americký kokršpaněl. Žili jsme spolu se třemi bratříčky a dvěma sestřičkami v malé ohrádce asi 5 týdnů. Když mi bylo 6 týdnů, tak mě postupně začali sourozenci opouštět. Když už jsme byli v ohrádce jenom já s bráškou, tak se objevila rodinka, která se mi líbila. Tak jsem si sedl doprostřed naší deky, udělal smutná očka a začal jí hlasitě přemlouvat, ať si mě vezme. Mluvil jsem na ně psím jazykem a vypadalo to, že mi rozumí. Tak si mě chvilku potom odváželi do nového domova. To se mi moc nelíbilo a probrečel jsem celou cestu. Plakal jsem celé noci, ale protože se mnou moje panička spala na zemi a často mě držela v náručí, tak to nebylo tak strašné. Přes den jsme si hráli, dováděli, já kousal do všeho, co mi přišlo pod zvědavý čumák. Musel jsem se toho spoustu naučit, jak se chovat v mojí nové smečce, jak neběhat přes silnici, jak se dělá sedni a další povely, které bych měl v dospělosti znát, co se smí a co by se nemělo. Když jsem trošku povyrostl, tak jsem zjistil, že se mi poslouchat moc nechce a možná bych si mohl také vydobít lepší místo ve smečce. Začal jsem na paničku zkoušet víc a víc triků, jak ji dokázat, že já jsem tady pánem. Mé neposlušnosti nebyl dán prostor a navíc mě velmi bavilo se učit hravým způsobem. Uměl jsem toho čím dál víc a byla to zábava. Od malička mě panička brala na procházku s koňmi, kde jsem rozvíjel nejen rychlost a kondici, ale také jsem honil zajíce na louce a srnky proháněl v lese. Mým nejoblíbenějším zvířetem ale vždy byla a je myš. Zakládám si na její hledání. Celé hodiny vydržím dolovat díry na louce. Ono většinou mi stačí několik metrů čtverečních a vydržím tam i půl dne. Většinou sebe delší procházky nejsou dost dlouhé. A tak vždy před příchodem domů přemlouvám paničku, ať ještě zůstane venku, že se mi domů nechce. Toto přemlouvání se stává zvykem. A i když je to třeba jenom 10 minut navíc na čerstvém vzduchu. Mé stávkování není projevem nelibosti bydlet v panelákovém bytě, jenom si velmi nerad myju tlapky ve vaně po každé procházce. Proto mám raději zimu s horami sněhu nebo suché léto. To mě panička vždy ostříhá a já vypadám jako štěňátko, i když jsem už dospělý. Poznám, když prší nebo je mokro. To se raději ani nevzbudím k procházce. Vodu mám rád a už i plavu. Mé první setkání s vodou byl skok z mola do hluboké vody. Málem jsem se utopil, ale panička mě zachránila. Holt nikdo učený z nebe nespadl. Když mi bylo 7 let, tak mě panička začala brát na tréninky agility. Učili jsme se skákat přes překážky, zdolávat houpačku i slalom, lézt tunelem. To mě tedy bavilo ze všeho nejvíc. Po několika tréninzích jsme vyrazili i na závody. Byla to zábava, protože když se mi parkour nelíbil, tak jsem si vybral podle svého, což mnohdy vedlo spíše k diskvalifikaci než k umístění. Ale to nebylo tak podstatné. Horší bylo, že mě vždy dost rozptylovaly fenky v okolí a soustředit se na pořádnou práci bylo hodně obtížné. Ale vždy jsme to spolu i přes tvrdohlavost mě vlastní zvládli. Panička to se mnou prostě umí. Rozumí tomu, co jí říkám, i když nemluvím lidským jazykem. Je to skvělé. Z mnoha závodů agility i soutěží o nejšikovnějšího pejska jsem si odnesl i umístění a pěkné ceny, na které jsem velmi pyšný. Když mi bylo asi 10 let, musel jsem z agility skončit, protože mi jeden velký pes vykloubil nožku a začaly mě bolet záda. Pořád mám v srdce skokana
ale nožky už bohužel neposlouchají. Už se tolik nehoním, ale pořád zvládnu dlouhou procházku. Těším se dobrému zdraví, i když bylo v mém životě pár nemocí, které mě dost pozlobily. Vždy jsem se cítil neohroženě před auty a užívám si pohled z vysokých vyhlídek. Barevná světelka ohňostroje si užívám. Jsem malý, ale statečný. Jen paničce ze mě v nebezpečných chvílích vstávají vlasy hrůzou na hlavě. Nikdy jsem nebyl moc psovsky společenským psem. Své známé pozdravím, ale na honění se s nimi či jiné psí hrátky moc nejsem. Když už ale s někým musím sdílet mé království, tak jsem dobrý kamarád a vzor. Lindu, slečnu německého špice, která nebyla vychovávaná k poslušnosti, jsem naučil spoustu triků, běhat po polích, skákat přes výkopy a žrát to, co je v misce. Byli jsme super dvojka, i když jenom na pár měsíců. Linda se pak odstěhovala zpět na Slovensko, kde jsem ji ovšem mnohokrát byl navštívit. Trošku jsem ji záviděl domek se zahradou, ale svoji rodinnou smečku bych za nic nevyměnil. Byl jsem vychován jako pes do nepohody a můžu statečně prohlásit, že svoji úlohu zdárně plním. Každé Vánoce se těším, že budu pod stromkem opět rozbalovat spoustu svých voňavých dárků, tedy nejen svých. Rozbaluji dárky všem, vždy pomáhám s velkým nasazením i u dárků, které jsou méně odolné. Teď je mi 15 let a užívám si zaslouženého důchodu. Asi před rokem jsem přestal slyšet, ale toto mě ve volnosti nějak neomezovalo. Protože agility výcvik mi dal výborné základy pro pochopení pohybů, co jsou po mně žádány. Když se mi ještě nechce od nalezené stopy nebo dolování myšek, tak dělám, že nevidím a neslyším. Panička ale přesně ví, když se mi ještě nikam nechce. Poslední dobou mě opouští i zrak, což je docela náročné, nejen pro mě, ale i pro moji paničku. V šeru nebo neznámém prostředí se již neorientuju a tak je výhodou, že se můžu spolehnout na vodítko a vedení. Dokonce jsme se naučili poznávací znamení. Když mi panička chce ukázat, kde zvednout tlapku na obrubník chodníku a kde zase dávat pozor, protože je nerovnost přede mnou níže, než bych očekal. A to si říkáte, že starý pes se novým kouskům nenaučí. Jak já nikdy neměl rád chození na vodítku, tak teď jsem za to vděčný. Těším se na dalších spoustu akcí a děkuji za štěstí, které prožívám každý den, když jsem se svou rodinou, která mi rozumí.